webové stránky nové jsme spustili 12. září letošního roku. Momentálně máme web doarmady.cz. Tento web je rozdělen do několika sekcí, kde se můžete dozvědět jak o výstroji, výzbroji, nové technice, která armáda používá. Prostřednictvím webu armáda přibližuje svoji činnost nejen zájemcům o službu, ale i všem svým fanouškům. Mohou zde najít informace o technice a zbraních, které armáda používá, dislokaci a zaměření jednotlivých armádních útvarů, volné pracovní pozice, jež armáda aktuálně poptává, a v neposlední řadě také zábavu, a to v podobě počítačových her. Veškeré dotazy jim může zodpovědět umělá inteligence Adéla. Stránky jsou interaktivní, najdete tam jak videa, najdete tam fotky. Součástí webových stránek je i přesně popis, jak se správně připravit na fyzické testy. Co fyzické testy obnáší, a pokud člověk není úplně jako aktivní sportovec, tak je tam plán přípravný, jak se na ty testy správně připravit, včetně videí, jak ty cviky správně provádět. Nejdůležitější součástí webových stránek je virtuální náborové středisko. Uchazeči o službu v armádě tak mohou veškerou agendu spojenou s rekrutačním procesem vyřídit z domova, a přičemž jediná procedura, na kterou se musí dostavit fyzicky, je zdravotní prohlídka. Ve virtuálním středisku tak mohou dodávat všechny potřebné doklady a potvrzení, nebo si sjednat online schůzku s rekrutérem. V současné době využíváme několik druhů rekrutace, ať je to formou osobních schůzek na rekrutačních pracovištích, která máme rozmístěna v rámci celé České republiky. Také se snažíme uchazečům co nejvíce přizpůsobit a zmodernizovat náš přístup, což je vlastně přes náš nový web do armády, kde mohou uchazeči najít veškeré informace. V armádě je možné uplatnění téměř pro každého, musí samozřejmě splnit podmínky celého výběru. Armáda poptává hlavně v profesích technického zaměření, v oborech od elektrotechniků, elektromechaniků až po IT specialisty. To jsou pro nás velice cenění lidé, ale samozřejmě máme i základní pozice, které potřebujeme obsazovat, ať jsou to střelci, kulometníci, řidiči, těch je opravdu potřeba velké množství. Tři z mých spolužáků jsou u armády, a tak jsme se o tom bavili, pak jsem si vyhledal další informace na webu. To, co v něm bylo obsaženo, mě zaujalo, je mi to blízký, takže to mě přivádí sem do toho náborového střediska. Lákají mě benefity, řeknu, armády, jako je poměrně solidně dlouhá dovolená. Pak se mi líbí to propojení jakoby toho výkonu povolání té odborné nebo technické části s tím, že člověk si udržuje fyzickou kondici. To mě trošku v mém povolání chybí, a jelikož nejsem schopen se tomu sám dopracovat v svém volnu, tady bych k tomu byl víceméně trochu i nucen, což jakoby jsem rád, že mě k tomu někdo by donutil v dobrém slova smyslu.